Ahoj, vítám vás u svého pátého videa o herní konzoli Xbox One, ve kterém se podíváme, jak streamovat přímo z této konzole, protože streamování je v dnešní době opravdu velice populární a hodně z vás nevíte, nebo spíše nevíte, jak začít s tímto streamováním, a protože je to docela jednoduchý, nebo spíše jednoduchý pro ty, co už to pochopili, tak bych vám to velice rád ukázal, abyste s touto konzolí mohli jednoduše streamovat vaše oblíbené hry a tím pádem je sdílet s vašimi přáteli. První věc, kterou budete samozřejmě muset udělat, je stáhnout si aplikaci Twitch, kterou naleznete samozřejmě ve Store, ale ne v Games, ale v aplikacích. V minulém dílu jsme si dokonce i stahovali, takže bychom už měli tuto chvíli mít připravenou. A poté, co ji stáhnete, tak tady máte samozřejmě launch. A v této aplikaci první věc, kterou uděláme, je, že se musíte přihlásit na svůj profil, který můžete samozřejmě používat i třeba na své počítači, což je úplně jednoduchý, dáte tady login. A tímto způsobem se můžete přihlásit. Teď vás to tady vypíše takový náhodný kód, který vlastně se generuje úplně náhodně po každé, takže v podstatě já ho teďka v tuto chvíli zadávám i na svém počítači, abych si tady tohle aktivoval. Můžete to samozřejmě udělat i třeba přes mobil a podobně. V tuto chvíli jsem to odeslal a schválně uvidíme, jak dlouho se to bude dělat. Super, a je to. Jak vidíte, tak jsem právě se přihlásil, už jsem tady jako lelek.cz, tady mám svoje channely, které já sám followuju. Nejsou tady vidět naštěstí ti, co followují mě. A v tuto chvíli, ještě předtím, než se pustíme do samotného streamování, tak mám ještě takovou jednu variantu, nebo ne variantu, ale spíše takové přizpůsobení, aby vám to opravdu šlo. Prvně bychom se v settings měli nastavit online safety, protože pokud budete mít špatně nastavený online safety, tak vám to nepůjde. Nejlepší je, když tady prostě nastavíte adult defaults, a díky tomu budete moct vlastně streamovat, protože když se na to teďka podíváme, já se teďka právě podívám na ten custom, pokud mi to tady teďka, jo, vyhodí zpátky. Tak, když se tady podíváme na ten na to uspůsobení toho nastavení, tak uvidíte, že v podstatě všechno je tady otevřený a my potřebujeme právě tady tohle, aby bylo. Kde to pak tu máme tady? Broadcast gameplay allow. Protože v podstatě, kdybyste měli špatné nastavení, tak vám tady tohle nepůjde. A to by bylo samozřejmě špatně, protože by vám to potom ten stream vůbec nešel. Další věc, kterou tady ještě uděláme, je v preference. A zde vám musíte mít tady zakřížkovaný tady to Allow Broadcast in-game DVR uploads. Pokud byste tady tohle neměli, tak by vám to samozřejmě zase nejelo. Takže tady tyhle dvě věci musíte mít ještě předtím, než zkusíte vůbec streamovat. Teď se vrátíme do aplikace Twitch a v podstatě jediné, co vám stačí udělat, je jít do Broadcast, což je tady streamování. A v tuto chvíli se mě načte, myslím si, že i. Jo, teď tam nejsem v té hře, tak já se ještě teda v rychlosti vrátím do Sunset Overdrive, ať tam máme nějakou hru. Tak, super. V tuto chvíli, jak můžete vidět, tak jsem za lelka, takže si dáme next, ano, chceme streamovat, jakožto lelek. Teď se nám to tady bude, myslím si, že doufám načítat. Chvilku to samozřejmě trvá, ale samotné nastavení potom toho streamu je strašně jednoduchý. Ještě o hodně jednodušší, než v podstatě třeba na počítači. A jak tady vidíte, enable Kinect, v tuto chvíli nemáme Kinect, takže to nejde, enable mikrofon, nechceme teďka v tuto chvíli ani mikrofon, takže dáme dál, že jsme teďka tak nějak s tím jako souhlasili. Viděli jste, že broadcast preview vypadá takhle, jak by měl vypadat, to znamená, že tam vidíme hru. Teď si v tuto chvíli můžeme nastavit, jak se třeba ten celý broadcast, jak se celý ten stream bude jmenovat. My hrajeme Sunset Overdrive, takže to třeba teďka pojmenujeme jenom prostě takhle jednoduše Sun. Protože to nebudeme vypouštět dneska ani nikam dál, jenom to prostě ukazuju. A teď bychom mohli jednoduše začít streamovat. Ale my se podíváme ještě do nastavení, kdyby náhodou tam bylo něco špatně. Takže jak vidíte, tak kamera preview nemáme, ale vidíte celkové broadcast preview, což je fajn. Mikrofon nemáme zapnutý, takže to taky v pohodě, jak se to jmenuje, to jsme si řekli sami. Tak a teďka kvalita. Kvalita na Twitchi se doporučuje těch 2500 kilobitů za sekundu, protože to je tak asi úplně nejlepší, co můžete mít. Ale samozřejmě můžete, pokud byste měli nějaký slabší net, si dát třeba 2000 až 800, a to už teda nedoporučuju, to už je špatná kvalita. Ale co doporučuje to, že si můžete dát v podstatě takový test, ve kterém vám to samotný vlastně ten samotný Xbox nebo samotný Twitch měří vaše připojení a podle toho vám přímo tady ten upload i nastaví, aby věděl v podstatě, kdy to můžete tak nějak mít nastavený, aby se vám to nesekalo na tom Twitchi a vypadalo to stále tak nějak kvalitně podle vašich možností. Takže vždycky můžete tady takhle změřit, to je úplně strašně super věc, která je třeba i na počítači v Xsplitu. A pomocí té se v podstatě ten Twitch sám nastaví, aby věděl přesně, jak má streamovat. Mě to dalo teda co? Ale si můžeme podívat, všechno mě to teďka nastavilo samo. Mě to dalo 2500, tak je to fajn. Tak dobrý, žádný fail nenastal. No a pokud byste chtěli začít streamovat, tak už dáte v podstatě v tuto chvíli start broadcast a můžete v podstatě začít streamovat. Já to klidně teďka zapnu, jak to můžete i vidět. Ale samozřejmě
to není nic prostě už, co byste nezvládli vy sami. V podstatě tuto chvíli už to samostatně startuje a poté co se to nastartuje, tak by už mě, jo. Tak už tuto chvíli mě můžou sledovat lidi, jak můžete vidět, tak se to načítá, zatím je tady 0 lidí naštěstí, ale v tuto chvíli, kdybychom už chtěli hrát, tak už v podstatě streamujeme. Takže v podstatě, jak můžete vidět, broadcasting, no viewers, nikdo se na nás tuto chvíli nedívá, ale v podstatě už můžeme jakoby hrát dál a kdybychom měli připojený mikrofon, tak nás normálně i ty lidi uslyší, po případě kinek, tak by nás i viděli. Takže jo lidi, to je pro dnešní video všechno, já doufám, že jste si i tady tohle video užili. Z konzole Xbox One jsme se seznámili, myslím si, že dostatečně, v tuto chvíli už určitě můžete vědět, jak v podstatě, jak co udělat, protože už jsem vám toho tady vysvětlil opravdu hodně. A tím pádem doufám, že pokud jste měli konzoli Xbox One a něco jste o ní nevěděli, tak po tomhle týdnu, pracovní teda, není to celý týden, ale samozřejmě pracovní týden, už všechno podstatné víte, protože už samozřejmě další video teďka asi v dohledné době nebude, protože v podstatě nevím, co dalšího bych tam ukázal. Takže jo lidi, mějte se krásně, já doufám, že jste si tohle ještě tady tohle video užili a celou tady tuto sérii taky. Samozřejmě pokud ano, nezapomeňte dát like pod toto video a i pod ty ostatní. A já se nás budu těšit samozřejmě u nějakého dalšího herního videa, po případě třeba i nějakého dalšího tutoriálu, pokud mě něco ještě dalšího napadne, ale v tuto chvíli mě nic dalšího nenapadá, protože si myslím, že už jsem toho opravdu ukázal dostatečně dost. Takže jo, mějte se krásně a uvidíme se příště. Čau.